Jaká je tady vůbec závodnická základna? Přece jenom v České republice vodní skuter není až tak obvyklá záležitost. Tak on by samozřejmě klidně i byl, protože řeky a vody máme historicky, že jo. A s tím nikdo nic nedělá, ale samozřejmě tady je ta ožehavá situace s tou legislativou, kde samozřejmě vodní skútr bohužel v Čechách se nedá legálně v současné době provozovat. A v tu chvíli, kdy samozřejmě nemáte tu rekreantskou v uvozovkách část, tak který se samozřejmě potom jakoby verbuje i ta závodní nebo i ta sportovně závodní, jestli chcete to takhle nazývat, tak samozřejmě, že těch lidí tady není tolik a samozřejmě, že tím pádem i ten sport tím potom trošku trpí. Já jsem to vyřešil tak, že jsem se byl nucen odstěhovat, takže žiju v azylu a abych se mohl jakoby tomu sportu věnovat na té úrovni, který se mu věnovat chci a věnuju, tak si myslím, že je to nutnost. Jak vás bere vůbec jako český závodníky svět? Berou vás jako nějaký ty závodníky z malý český země, anebo už jste respektovanými závodníky? Já samozřejmě, když jsem se poprvé objevil na mistrovství Evropy, tak to bylo samozřejmě jakoby vnímáno, jakákoliv jakoby účast země, která se předtím neúčastnila, to je samozřejmě braná strašně, strašně dobře. Ať jste tam třeba sám, nebo je vás tam pár, tak samozřejmě je tam o tu vlajku víc v úvodovkách na tom pomyslném nějakým žebříčku a v tom poháru těch národů, což je příjemný. Ale pamatuju si, že když jsem se poprvé objevil na mistrovství světa v roce 2006, tak to bylo 25. ročník a byl jsem první Čech, který se tam nominoval a účastnil. A bylo to velmi, velmi vtipný, protože samozřejmě neměl nikdo českou vlajku, takže když byla tam při tom uvítacím ceremoniálu jako takovým, tak samozřejmě mi dávali ruskou vlajku a já samozřejmě historicky, že samozřejmě nemůžu nést ruskou vlajku, ať má třeba podobné barvy. Tak jsem se tam prostě združil k jakoby evropským jezdcům a rok na to, když jsme se tam objevili jako česká výprava, tak už jsme si vzali i svoji, ale oni byli připraveni na nás, takže je to samozřejmě velmi vtipný, protože nejdřív musíte vysvětlit, že už my nejsme Československo, jak se pořád v Americe domývají. a pak jim vysvětlíte, že teda nebyla žádná válka, a což to samozřejmě taky jim nejde na rozum. A pak jako dneska už je to jakoby běžná věc a tím, že už jsem tam byl tolikrát, tak zaplať pámbu, už je tu, i to Česko je na té mapě pomyslný, toho freestyle vodních skutrů určitě. Kolik borců vůbec čítá taková ta světová špička závodnická? Kolik vás je? Závodnická špička, já bych to typoval, nebo těch lidí, kteří se účastní, protože to jsou dva různý pojmy, lidí, kteří se účastní jako mistrovství světa a závodnická špička je trošku něco jiného. Ale já bych to viděl na takovou 30, 40 jezdců, která je velmi konkurenceschopná. Vy jste zmiňoval to, že před mistrovstvím světa panují velké obavy o to, aby jste neprozradil to, co pojedete. Jak je to při trénincích? Například motocykloví freestyleři nám říkají, že to je velice přátelská komunita lidí, kteří spolu trénují, kteří vlastně jsou přátelé i na závodech. Jak je to tady u vás? To samozřejmě je lžou, jo. Ne, ono, to samozřejmě v tu chvíli, kdy jste v komunitě těch jezdců a jste každý ze své země nebo ze své nějaké lokality a neohrozujete nějakým způsobem to panství toho jezdce, jakoby v to, tak jsou všichni starší kamarádi a nikdo s tím nemá problém samozřejmě. Ale v tu chvíli, kdy už jste jakoby už je vás víc z té jedné části, tak už samozřejmě ta rivalita tam je jako v každém individuálním sportu. Shodou okolností v loňském roce můj týmový vlastně kolega předvedl jako první na vodním skútru Superman Backflip, což je vlastně backflip, kdy vy v tu chvíli, kdy opouštíte tu vodu, tak vlastně vykopnete nohy z té podlážky toho skútra a držíte se ho vlastně jenom za ruce a vlastně vlejete za tím skútrem v plný rotaci a vrátíte se za něj. To je věc, která je známá z freestyle motocrossu shodou okolností, ale na vodním skútru na rovné vodě, to znamená, že v tom freestylu, kdy si vlastně vytváříte tu vlnu,
tou svojí jízdou, tak to ještě nikdo nikdy nepředved. A to je třeba věc, kterou ten můj týmový kolega dělal celou sezónu, nebo testoval celou sezónu. A ač já jsem jeho týmový kolega, tak já jsem o tom nevěděl. A zjistil jsem to až vlastně pár dní na mistrovství světa a úplnou náhodou, kdy my si všechny ty naše tréninky každý natáčíme na video, aby jsme potom mohli v klidu jakoby zjistit, co se dá ještě jako samozřejmě jakoby nějakým způsobem dopilovat a tak dále. A kdy jsme seděli prostě v zázemí depa, projížděli jsme si video, tak on shodou okolností jakoby na té videokameře najel na moment, kdy vlastně se chystal na ten trik a ten trik udělal a já jsem ho tam viděl poprvé, tak vlastně až teprve tam mi to jakoby přiznal, strašně mi prosil, abych to nikomu nikdy neříkal. Takže já jsem samozřejmě přišel jakoby domů a řekl jsem to ženě, že jo, jak se to musí, protože tohle jsem nemohl prostě jakoby uníst tu tíhu toho, abych to nikomu neřekl. Na první pohled vypadá váš sport jako celkem bezpečný. Je to opravdu tak, nebo se stávají často zranění? Já si myslím, že bezpečný velmi je, že když to srovnáte s freestylem motocrossem, kdy ty kluci skáčou vlastně obdobné triky, ale z daleko větších můzků, to znamená, oni se dostávají, jakoby samozřejmě mají tu výhodu, že oni mají daleko větší možnost toho předvést ten trik jako ve vzduchu, protože jsou v tom vzduchu daleko větší dobu. A další věc, kterou teda skoro konosí, když už se o tom bavíme, o tom freestyle motocrossu, si hodně lidí neuvědomuje, že my v tu chvíli jsme ve vzduchu s tím skuterem, tak my už ho nedokážeme ovládat jinak, nežli vlastně pohybem toho těla. Když to freestyle motocross, tam ty kluci, když ještě roztočejí to zadní kolo, tak si můžou pomoct s rotací a to samý, když ho zabrzdějí třeba. Že když přetáčejí třeba backflip, tak když zabrzdějí to zadní kolo, tak zpomalej tu rotaci a dokážou ho ještě trošku jakoby ukorigovat, když to my v tu chvíli, kdy jsme ve vzduchu, tak jsme vlastně jako hozený kámen a když jste neudělala dobře to, co máte na tom odrazu, tak už prostě jenom potom můžete zatnout ty zuby a říkat si, teď to bude bolet. Ale ve finále samozřejmě ta pozitivum je na naší straně, protože my padáme do vody a nejvíc, co se můžete zranit, je to, když opravdu ten stroj se vám prostě dostane z rukou a zraní vás. Prostě vás veme přes hlavu, přes ruku, přes nohu. A můj teda, když to vemu za svoji jakoby sportovní kariéru, když dejme tomu, že od roku 2002 se tomu věnuju, tak jsem párkrát mě to vzalo přes hlavu, nebylo to ani našití, a byla to víceméně jenom jakoby boule. Jednou jsem měl roztažený nos, když jsem s chronokostí kamarádovi jsem ukazoval, jak má něco dělat na jeho stroji. Úplnou prostě ptákovinou jsem si jakoby fakt blbostí mojí, jakoby trošku jsem, mě to vzalo přes nos a párkrát jsem si jakoby vykloubil palce na obou rukou, což jsem teda stalo skoro prostě loni před mistrovstvím světa a bylo to velmi nepříjemný. Ale jinak spíš modřiny, než jakoby nikdy nedošlo k žádný zlomení. Bohužel čas už vypršel, musíme se rozloučit, tak ještě na závěr nám řekněte, kam se letos chystáte, čeho byste chtěl dosáhnout, jaká je letošní vaše meta? Tak já letos určitě se budu snažit účastnit se co nejvíc závodů tady po Evropě, který budou mít nějakou hlavu a patu. To znamená, že já spíš teď už se snažím v kouzovkách jezdit na závody, kde je víc jezdců, to znamená, že preferuju to být 6 z 20 než první z 6. Takže se určitě budu snažit jakoby jezdit závody velkých šampionátů, to znamená velkých zemí a mistrovství Evropy. Teď se chystám do Hongkongu na takový workshop pro místní jezdce a samozřejmě mistrovství světa, což je letos je skoro kosí 30. výroční, takže tam samozřejmě bych chtěl minimálně zopakovat ten svůj loňský úspěch, ale jsem si samozřejmě vědom toho, že samozřejmě ten tlak na těch bedrech a na těch mých ramenů bude, protože všichni vidí, že jsem loni byl třetí. Tak doufejme, že se to povede minimálně zopakovat, ale samozřejmě, že mířím o ty dvě příčky výře.
Tak vám přeju, co vám to podaří, ať to světové zlato získáte. A děkuji moc krát za velmi krásné povídání. Já díky moc. Naschledanou. Naschledanou. Také s vámi, milí diváci, se loučím a těším se u dalšího zvídání pořadu O čem se mluví. Naviděnou.